Vydali jsme se zeptat na městský úřad do Brna, jak je možné, že povolili prodloužení provozu billboardu, velkého billboardu na frekventované křižovatce v Brně, přestože policie jednoznačně říká, že ten billboard je na svém místě velmi nebezpečný, rozptyluje pozornost a někdo by do něj mohl narazit. Tak si zapojte z toho telefonu v rohu 244, ano. Paní, co už vás? Dobrý den, Razima, obecně prospěšná společnost Querulant.org. My bychom chtěli hovořit s paní Pokorovou a navrátnici. Dobrá, tady, tak my to zkusíme ještě později. Díky, nashledanou. Nacházíme se ve městě Brně na křižovatce ulice Od Drobného a Lesnická, která je poměrně vysoké intenzity. Jenom pro připomenutí, tady na této křižovatce se stala historicky jedna z největších dopravních nehod městské hromadné dopravy, kde se tady srazila tramvaj s trolejbusem, kde byl smrtelně zraněn jeden cestující. A upřímně, když se tady do toho prostoru kolem té křižovatky podíváte, tak si určitě všimnete toho, že tady je spousta rušivých elementů, a to zejména reklamních zařízení. Jednak v blízkosti na plotech, naproti na plotech, ale pak taky takovéhle billboardy, které tady už existují od roku 2008, kdy policie v té době a vzhledem k té situaci tady na té křižovatce dala i souhlasné stanovisko, ale bohužel stejně tak, jako se vše vyvíjí, tak se vyvíjí i dopravní situace ve městě Brně. A v roce 2017 ta intenzita dopravy je tady úplně jiná než v předešlých letech. A proto v letošním roce dala, respektive v loňském roce dala policie záporné stanovisko k tomu, aby takový světelný billboard tady v té křižovatce mohl být. To, že je to rizikové místo, vypovídá i nehodová mapa. Když se podíváte do křižovatky, tak tady najdete i některé pozůstatky po dopravních nehodách, které tady byly. Zarazil na nás přístup stavebního úřadu, který se plně ztotožnil s vyjádřením policie a to, že to reklamní zařízení je tady rizikové, nebezpečné a nemá tady co dělat, ale bohužel vydal souhlasné stanovisko. A nikdo nám to neosvětlil, bohužel my s tím bojujeme, my jako policie jsme jediní, kteří se můžou vyjadřovat k bezpečnosti silničního provozu. Chápu, že jsme tady v zastaveném území, že tady nemá ta komunikace ochranné pásmo, ale i tak se k tomu policie vyjadřuje a pokud dá negativní stanovisko, tak stavební úřad má za povinnost se s těma připomínkama nějakým způsobem vypořádat. Bohužel z toho rozhodnutí, které mám k dispozici, tak my to vypořádání s těmi připomínkami nevyplývá. Nyní máme domluvenou schůzku s paní Pokorovou, která je podepsaná pod tím rozhodnutím, které povoluje billboard na další dva roky. Jsme zvědaví, co nám řekne. Paní Pokorová prohlásila, že já ani Querulant nejsme účastníky řízení a tak se mnou o té záležitosti nebude vůbec mluvit. Odkázala nás znovu na tiskového mluvčího, takže ho jdeme najít. Nože, proč úřad vydal takové rozhodnutí přes jednoznačně odmítavé stanovisko policie? Já se pokusím být stručný. To prvotní rozhodnutí našeho úřadu o prodloužení užívání toho billboardu bylo negativní, právě proto, že bylo v souladu s tím stanoviskem té policie. Ano. Poté vlastník toho billboardu se odvolal k nadřízenému orgánu, což je odbor územního a stavebního řízení magistrátu, který to zhodil, to rozhodnutí původní, a argumentoval v tom tím, že policie není dotčeným orgánem a že tudíž to jeho nebo její stanovisko nemůže být bráno jako závazné pro to, aby to nebylo povoleno. Výsledkem rozhodnutí správního orgánu je to, že tenhle billboard tady bude ještě dva roky rozptylovat pozornost řidičů na velmi frekventované křižovatce. Můj osobní pocit je takový, že v takových křižovatkách, jako je právě tato, kde ta intenzita dopravy je velmi silná, tak by žádné takové rušené elementy neměly být a řidič by se měl plně věnovat silničnímu provozu, který musí v ten daný okamžik řešit. Samozřejmě to všechno směřuje potom ke snížení dopravní nehodovosti, jak tady v tom místě, tak ve městě Brně.
Jak jsme slyšeli od pana plukovníka Rybky, policie k tomuto billboardu vydala negativní stanovisko. Je ovšem pravda, že správní úřad, tedy stavební úřad v našem případě, se tímto stanoviskem nemusí řídit. Kverulant usiluje o to, aby napříště už to bylo povinné, aby došlo ke změně příslušného zákona a aby vyjádření policie, co se týče bezpečnosti podobných staveb, napříště bylo vyjádřením závazným.